Videa a dnešní video je po strašně dlouhý době make-up tutoriál, a to konkrétně na tohleto barevný duhový festivalový líčení. A konkrétně jsem se teda nechala inspirovat Pride Weekem, který právě probíhá v Praze. No a celkově se to potom zakončuje tím pochodem slavnostním, který je v sobotu. Celá tato akce mě právě inspirovala, aby jsem udělala takovýhle barevný look. Tenhle ten look samozřejmě můžeš mít na jakýkoliv festiák nebo na jakoukoliv party, ale právě duhový barvy neodmyslitelně patří k Prideu a já jsem osobně nebyla ještě na pochodu v Praze. Říkala jsem si, že to musím napravit, takže v sobotu jdu na ten slavnostní pochod. No a já jsem teda shodou náhod zažila Pride pochod v New Yorku a to bylo úplně neuvěřitelný, skvělá atmosféra, všichni lidi byli prostě úplně nadšený, slavilo se, veselilo se, bylo to prostě, pro mě to byl úplně strašně moc silný zážitek. A v tu chvíli jsem si teda říkala, zapamatuj si tu atmosféru, protože to bylo tolik pozitivity na jednom místě, že to prostě nešlo ani vyjádřit. Já si myslím, že je u mě docela dost známý, že se snažím podporovat lidi, kteří se cítí být jako jiný a to je jedno prostě, ať už seš gay, lesbička, kluk, který se prostě maluje, cokoliv, mimozemšťan, pes, Vietnamec, je to úplně jedno. Prostě snažím se podporovat to, aby jsme byli k sobě navzájem tolerantní. Já si myslím, že tomuhle tomu vlastně lidi říkají sluníčkáři, ale nevím, já si myslím, že tohle je prostě naprosto normální věc. Podporovat se navzájem. Celkově jsem prostě chtěla udělat tenhle ten look na podporu úplně každýho, kdo se cítí být nějakým způsobem jiný, že nezapadá úplně do té společnosti a prostě chci předat dál tu myšlenku, že každý jsme originál, samozřejmě, že každý máme na sobě nedostatky, který sami na sobě nenávidíme, ale prostě musíš si stát za tím, jak ses narodila nebo narodil a nebát se to ukázat ven, dát všechno najevo a určitě se neohlížet na řeči ostatních lidí. Prostě jsi kluk a baví tě se líčit, tak se lič. Konečně vidím, že v Česku to začíná mít jako docela grády, začíná se to rozjíždět, takže jsem strašně moc ráda za tohleto a prostě neboj se být sám sebou. Já si myslím, že tohleto je prostě strašně důležitá message, kterou bychom měli pořád dál a dál omílat dokola, protože to prostě je důležitý. Přestanu to tady okecávat, jdu ti ukázat, jak jsem vytvořila tenhle ten barevný duhovej look. Tak jdeme na to. Ano, bez make-upu. Hello, gorgeous. Jen jsem chtěla říct, než úplně začneme, že vlastně podobný duhový looky dělal třeba James Charles nebo Nikki Tutorials. Určitě se na ně mrkni. Dělali to přednedávnem. Já si totiž myslím, že ten Pride je u nich dřív. Tak jako primer jsem použila tuhletu, myslím, že to je limitovaná edice od Smashboxu, So Chill Coconut. Je to zároveň primer a zároveň finish spray a voní to absolutně nádherně. Nechala jsem to pořádně zaschnout a potom jsem použila ještě druhý primer, ano, protože ten spray mi úplně nestačí, já mám takový hlubší pory kolem nosu a tak jsem použila znovu od Smashboxu Photo Finish Iconic Primer Stick a nanesla jsem to na celém obličeji a zapracovala normálně rukama. Ano, a teď jde na řadu můj oblíbený drogerkovej make-up. Je to od Catrice HD Liquid Coverage a je to odstín 30 Sand Beige. Tenhle make-up je hodně krycí, což chceme, protože vlastně tohle líčení je hodně výrazný a když dělám výrazný oči, tak to musí být prostě komplet se vším všudy. Já beru make-up jako sebevyjádření, jako umění, takže si myslím, že by se nemělo řešit, ježiši, tohle je moc make-upu a tohle je málo. Prostě ke každému looku se hodí něco jiného. A podle toho to tak beru. Korektor jsem použila od NYX HD Concealer a je to odstín 02 Fair.
Tak a teď jdeme na takzvaný baking. Na to jsem použila transparentní pudr Lock It od Kat Von D. A je to vlastně technika, že tímhle transparentním pudrem zafixuješ přímo ty místa, aby se ti nějak moc nehejbal ten make-up korektor, aby to všechno zůstalo na tom místě a byla si vlastně matná nebo matnej. Tak a teď se jdeme vrhnout na to nejdůležitější, a to jsou oči. Určitě budeš potřebovat nějaký základ pod oční stíny. Udělá to vlastně to, že ty stíny mnohem víc vyniknou, jsou výraznější a hlavně držej. Takže já jsem použila eyeshadow base od NYXu a je to 04 High Definition. Konečně je to tady, barvičky. Na všechny ty barvy jsem použila jednu paletku, a to NYX Ultimate v odstínu 04 Brights. Tak jako první jsem vzala modrou barvu a nanesla jsem ji vlastně do kraje oka a postupovala jsem následovně takhle s každou z těch barev, že jsem vlastně udělala vždycky pruh té dané barvě. Normálně natvrdo, žádný blendování, jenom jsem to tam prostě nanesla. Další barvu jsem použila tmavě fialovou a zároveň takovou světle fialovou, že jsem to smíchala dohromady. Potom jsem použila růžovou barvu na střed víčka. Další šla na řadu taková svítivě oranžová. Do koutku oka jsem nanesla žlutou barvu. Na zakončení duhy jsem použila pastelově zelenou barvu, kterou jsem nanesla ze spodu oka. Teď jde na řadu ta hlavní část, vzala jsem potom úplně čistý blendovací štětec a všechno jsem se to snažila hezky zapracovat mezi sebou ty barvy. To bych to nebyla já, kdybych nepoužila třpytky, takže jsem použila Glitter Primer od NYXu a potom jsem použila třpytky 03 a nanesla jsem je ze spoda na tu pastelově zelenou barvu, aby vlastně to trošku vyniklo, aby to zářilo. Tak stíny mám hotový a teď použiju linku od Smashboxu Always On Liquid Eyeliner. Potom jsem nanesla řasenku od Smashboxu Full Exposure. Umělý řasy jsem použila od Patty Lovely Hair. Absolutně miluju všechny její řasy, které mi poslala. Jsou úplně úžasný a jiný vlastně teďko na ní nepoužívám. Úplně poslední detail do vnitřní linky očí jsem aplikovala tušku od Urban Decay. Jmenuje se to 24/7 Glide on Eye Pencil a myslím si, že ten odstín se jmenuje LSD, ale nejsem si úplně jistá. Je to taková modrá s metalickýma třpytkama. Tak oči mám hotový a teď se vrhneme na konturování obličeje. Na to jsem použila paletku od The Balm Highlight and Contour a použila jsem oba ty hnědý stíny dohromady. Tak a teď jdu nanést rozjasňovač a vlastně jdu poprvé v životě použít můj vlastní rozjasňovač na mém YouTubeovém kanále v make-up tutoriálu. Takhle dlouho nebyl make-up tutoriál. Každopádně jdu použít odstín Ocean Tears, který hází odstíny do modra. Chtěla jsem to mít takový festivalový. Já osobně nejradši nanáším tekutý rozjasňovače prstama, protože ta houbička toho hodně nasaje a štětec dělá takový šmouhy, takže nejlíp se mi to nanáší klasicky prstama. Stačí opravdu jenom pár tečiček, je to hodně výrazné.
výrazný a hází to úplně neuvěřitelný shine. Hrozně mě mrzí, že vlastně ta kamera to nikdy nezabere tak, jak je to úplně v reálu. Jinak moje kosmetika má samozřejmě Instagram The Annie Cosmetics a úplně stejně i e-shop theanniecosmetics.com, takže tam si můžeš v klidu koupit rozjasňovače i můj merch, cokoliv. No a můžu prozradit, že připravuju nový produkty, takže se máš na co těšit. Tak už jsme u konce, teď už stačí nalíčit jenom rty. Nejdřív jsem použila matovou tušku na rty NYX Suede v odstínu 07 Sandstorm. Tahle tuška má nádherný odstín, je taková tělovo hnědá, myslím si, že k těmhle těm výrazným očím se hodí potom taková jemnější pusa. Ale jelikož jsem nechtěla matný rty, ale lesklý, tak jsem ještě navrch nanesla lesk od NYXu Butter Gloss a je to v odstínu Crème Brûlée. Je to takový krásný poloprůhledno meruňkový lesk, který na té hnědý tušce vypadá úplně nádherně a udělá to vlastně takový šťavnatý tělový rty. Tak duhovej look mám hotový. Já doufám, že se ti líbí a že tě nějakým způsobem inspiruje udělat něco svýho, duhovýho, cokoliv, prostě duhový slzy, lajky, cokoliv. Pojďme to prostě oslavit, tu jinakost. Já vím, že byl po strašně dlouhý době make-up tutoriál, ale slibuju, že teď budu mnohem víc natáčet videa, takže bude v tom zahrnuto i mnohem víc make-up looků. Nejenom tyhle ty šílený, určitě budou i nějaký jako decentnější a mám v plánu celkově teď se do toho natáčení pořádně pustit, protože už mám teď asi tak jako třetí měsíc mám svého manažera Marťase a díky němu se můžu mnohem víc věnovat té kreativitě a ne pořád jenom papírům a domlouvání schůzek a těchhle z těch věcí, takže to jde stranou, takže teď se tomu budu konečně pořádně věnovat. No a to je teda pro dnešek všechno, já doufám, že se ti dnešní video líbilo. Jestli jo, samozřejmě budu moc ráda za like, za jakýkoliv komentář, nápady, cokoliv mi napiš dolů do komentářů. Pokud jdeš slavit, tak to krásně oslav, doufám, že některý z vás potkám v sobotu na pochodu. No a to je teda pro dnešek všechno, měj se moc krásně a těším se na tebe zase u dalšího videa. Ahoj!